Kém nha. Kém nha. Jsem se vrátil do údolí Brdovského potoka, protože takhle zapadaný sněhem ho dlouho nepamatuju. A ta krajina se sněhovým popraškem je úžasná. Je to prima relax jak pro psa. Čištění hlavy. Příroda nám včera v noci hezky nadělila. Sněhová nadílka je tak 20 cm. A jelikož se v přírodě v tom sněhu špatně brodí, tak i kvůli tomu jsem záměrně vybral tuhle trasu, protože jsem si říkal, že přeci jenom údolí je docela navštěvovaný, tak tady bude prošlapaná aspoň trochu pěšinka. A je vidět, že lidi nezahálej a že už tu po ránu někdo byl.